Vzpomínám si na dobu, kdy se za výpravu do města duchů platily dosti vysoké částky. 30 let po tragédii, ke které tam došlo, se z opuštěného sídliště, zamořeného radioaktivním spadem, stala atrakce pro turisty. Dneska už takovou atrakci máme na každém rohu. A co je nejlepší, vstupenku si může dovolit každý. Týden co týden jsme v hospodě vedli debaty o tom, proč k tomu nemůže nikdy dojít. Některé argumenty byly docela pádné, ale většinou jsme se spíš jen navzájem uklidňovali, že všechno bude zase dobré. Museli jsme si pravidelně lhát, abychom utekli před vlastním strachem. Nejhorší na tom bylo to, že všichni čekali nejdřív na zprávy z internetu nebo televize. Jenže pak to najednou přišlo a během chvilky nastalo absolutní ticho. A tak jsme všichni utíkali z měst, která nám dosud poskytovala veškerý komfort. 99% lidí to bylo stejně k ničemu, protože stihli sotva dojít přes ulici, než se proměnili v prach. Kdybych si neválel šunky u jezera, dopadl bych tenkrát stejně. Díky tomu, že jsme si nikdy nepřipustili, co by se mohlo stát, jsme se nedostali k otázce, jak se vlastně bude lidská civilizace, nebo spíš její zbytek, vyvíjet dál. Prostě jsme nad tím nepřemýšleli a kdokoliv jen nadhodil, že to může dopadnout jinak, se stal terčem četných nadávek. Asi je to takhle správně. Příroda opět získává absolutní kontrolu a panuje právo silnějšího. Už ani nevím, komu jsem tu pušku štípnul. To ticho je strašné. Dal bych cokoliv za přehrávač na tužkovky. To by se šlo na výpravu hned líp, poslouchat přitom starý pecky.
Poslechl bych si i zprávy z rádia, klidně i reklamy. Hlavně, abych nějak přehlušil to ticho. Každý člověk potřebuje nějaké hlasy kolem sebe. Už jen existence společnosti nám vzájemně pomáhá přežít. Jistě, přežít se dá i v izolaci, ale je to přinejmenším vyčerpávající. Problém je, že sdružování lidí do nejrůznějších skupin nakonec vedlo k úplné zkáze. Mysleli jsme si, že jsme nejinteligentnější bytosti téhle planety, ale akorát jsme vlastními vynálezy všechno zničili. Od zvířat se tak lišíme vlastně jen tím, že si najdeme důmyslnější způsob, jak zabít toho druhého. V tomhle světě se už ale nedá přežít jinak, než jako divoká zvěř. Jediným cílem je obstarat potravu na každý den a nikoho už nezajímá, co umíte nebo kdo jste zač. Proto se snažím držet stranou od malých měst, která nebyla cílem jaderných bomb. Slyšel jsem příběhy o tom, že tam mají komunitu fungující bez problémů. Ale moc se mi tomu nechce věřit. Udržet v chodu celé město je v dnešní době nadlidský úkol. Třeba už je teď celá lidská rasa předurčena k zániku. Lidé byli doposud zvyklí na úplně jiný svět. Díky technologiím a fungujícímu státu bylo všechno mnohem snazší. Mohla se nějakým způsobem rozvíjet kultura a mezilidské vztahy. Teď jsme ale na všechno sami a Bůh ví, jak se s tím vyrovnáme. Když nad tím tak přemýšlím, možná by fungující komunita nemusela být tak úplně utopie. Vždyť díky tomu, jak je svět zpustošený, stmeluje lidi už jen potřeba společnosti a nějakého druhu zábavy, na kterou byli zvyklí ještě před válkou. Díky tomu, že lidé nejsou zvyklí na tento svět, musí se přece snažit zachovat maximum z toho starého. Lidé se za tak krátkou dobu nemohli proměnit ve vlky. Dobře vědí, že kultura a vzdělání, věci, které jsme budovali celá tisíciletí, nemohou jen tak zmizet. Mají to v sobě zakódované. To je to, díky čemu přežijeme. Náš zdravý rozum.